zvlášť jako zase v těch horách nebo takhle, je běžný, že když je uh, muž a žena, tak lidi mluví i s tím mužem. Jo, nemluví, s tou, s tou ženou. Jo? Pokud je samotná žena, tak je to něco jiného, ale pokud je opravdu jako uh, pár, no, se nám jako stává, když jsme tam s manželkou, tak, tak, oni vlastně s ní často mluví třeba prostřednictvím mě. jim říkají, no a, a, co si dá jako Alexandra, může tak lidi zrptat, že tak klidně zeptat a je to takový jako vypadávají z toho občas docela jako vtipný historky, že že jako třeba moje manželka objedná snídaní a, a, po půl hodině snídaně furt není a, já pak přijdu a řeknu, hele, kde je ta snídaně a oni řeknou, jo, hned vám to přinesem, jako Dnešním hostem podcastu Světový je Vladimír Přikryl, se kterým se budeme bavit o Albánii. Já tě vítám u nás podcastu. Ahoj, díky za pozvání. Tak začneme náš podcast trošku netradičně. Většinou nezačínáme tím, co máme na stole, ale dneska tam toho máme poměrně dost. A já se tě chci zeptat, co znám, nám to všechno přineslo z Albánie. Tak já jsem vám přines na ochutnání nějaký základní věci, které pro mě symbolizují Albánii. Takže přivez jsem v prvním kole Čaj z hojníků, uh -huh. což je úplně nejtradičnější pití nealkoholický v Albány. Ten tady popijeme při potřebě. Ten tady, ten tady pijeme. Pak jsem vzal olivový olej, albánský, protože Albánie má výborné podmínky na, na olivový olej a postupně se začíná prosazovat vedle Itálie a Španělska jako evropský dodavatel. No a pak to je taková jako úplně albánská specialita. Mám tady vlastně zavařený ovoce, který je zavařený ve sladkým, takovým sladkým nálevu a je to, to jsou specifický v tom, že to zavařují celý, takže tady jsou celý fíky, celý ořechy a celý mandarinky. Mm -hmm. Takže to jsem vám přines, abyste mohli ochutnat. Tak my děkujeme a těšíme se, až po podcastu ochutnáme. A vlastně ty kromě cestování do Albánie tam taky podnikáš, dovážíš právě věci, dobroty z Albánie, k tomu se v podcastu taky ještě dostaneme. Já se tě chci ale zeptat, protože ty do Albánie pokud vím, jezdíš od roku 2006, tak je to skoro 20 roků. A chci se zeptat, jak se v tvojich očích ta Albánie změnila za těch posledních skoro 20 let. To je v podstatě neporovnatelná země, kterou, kterou já, jsem, já jsem poznal v roce 2006. Tam dneska ta země je zvlášť třeba na pobřeží, nebo i ty Rana se změnily jako, jako dramaticky. Na druhou stranu, co zůstává, stejný jsou hory a, a, lidi v horách zůstávají vlastně stejný, ty vesničky vypadají úplně stejně, bych řekl, jo? Ale, ale, pobřeží je dneska, dneska, velmi, velmi turistický, je tam a, strašně moc nových hotelů, a, na plážích, kde já jsem byl, byl zvyklý, že že byl člověk pomalu sám, tak dneska jako jsou lehátka a, a, a vybírají se peníze za lehátka. Jsme, taky jako vlastně dřív nebylo vůbec myslitelný. a Takže Albánie se, se změnila. No. V, něčem, v něčem se změnila k lepšímu, prostě ekonomicky je mnohem silnější. V něčem pro mě, jako pro introverta, se změnila k horšímu, protože dneska opravdu v sezóně je, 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 je pří, ta přímorská část jako, Plná, plná prostě lidí, turistů z celé Evropy. V loňském roce tam bylo přes 10 milionů turistů, uh -huh. což na zemi, která má jako 2 miliony obyvatel, je jako docela masakr. No. Uh -huh. Vlastně 10 milionů to už se dá přirovnat jako k nějakým destinacím pomalu ze západní Evropy. Že? Ne úplně v plném rozsahu, ale už mi to těma číslami připomíná spíš něco. Jo, západu. jo, tak je, jako Albánci samozřejmě udělali pro to maximum nebo poměrně hodně ze své strany. Jo? prostě ty reklamy, dneska, dneska, opravdu Albánie se propaguje poměrně moderním způsobem, různě na Instagramu, na Facebooku, vycházejí články o Albánii v, Times, v Timesech a v západních prostě novinách, které který vykreslují Albánii jako destinaci číslo jedna. Mm -hmm. Takže to je ten důvod, no, prostě pro Albány, která byla vždycky chudá, tak je tohle to obrovská příležitost vydělat nějaký peníze. Mhm. To je možná zajímavý téma, u kterého bych se zastavil právě ta propagace jako Albánie, sebe jako turistický destinace. Mě by zajímaly nějaké předsudky jako lidí vůči Albánii, o kterých ty určitě budeš vědět, Jakože, protože Albánie se tak jako postupně otvírá, že jo, to se oni ví, že to byla dlouho uzavřená země. Tak víš třeba předsudky i lidi z Česka, jaký měli vůči Albánii, než tam začali cestovat? Určitě, tak nej, nejčastější je albánská mafie, to jako není jenom v Čechách, ale to je opravdu takový jako celoevropský, celoevropský, ne, ani ne jako, před, jako těžko říct jestli to je předsudek, jo. Prostě ta albánská mafie v té Evropě byla nějakou dobu jako aktivní a, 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 a pořád v některých státech je, je napojená na obchod jako s, s drogama a takhle, jo? Takže, takže to je jako mafie, e, bunkry, to taky není předsudek, ale když jako se, se, se zbavíš, nebo teď už samozřejmě tolik ne, ale třeba před pěti rokama, když se zbavil s, s Čechem o Albány, tak, tak první věc byla mafiání, druhá věc byla krevní msta, pak... Ty polehčující okolnosti nebo zajímavosti byly bunkry a Mercedesy. No, to prostě mm -hmm. takhle, takhle to bylo, bylo dost často jako poskládaný A pak ještě pak ještě ztracený turisti v horách. Jo, to jsi mi pěkně nahrál na témata, o kterých se taky můžeme pobavit. Ale ty Mercedesy, to jsem taky teda slyšel, že tam se jezdilo dřív, tedy jako v mercedesech, kdy by to člověk asi k Albáncům úplně neřekl, že, jo? že si pořídí ze, uh, Mercedes, v takhle jako postkomunistický zemi, která to měla dost tvrdý. Tam to vzniklo hodně kvůli vlastně uh, dopravní infrastruktuře. Jo. V Albánii uh, byly vždycky strašně mizerné silnice. Jo. A ten Mercedes, ty starý Mercedesy z těch 80. let, tam přežili strašně moc. Jo. Byly to prostě bytelné auta a hrozně rychle se u jako Albánců to stalo synonymem prostě té kvality. Jo. Takže prostě ty, ty Mercedesy, které tam jezdily, tak samozřejmě nebyly nový, by, byly, byly částečně koupení, částečně kradený. <laughs> a, a, ale Albánci si je oblíbili kvůli tomu, nebo dneska je pořád ty starši, ta starší generace vzpomíná, vzpomíná na Mercedes jako na něco, co vydrželo strašně moc. Tak konstrukčně to bylo prostě dobře postavený auto, ten podvozek na těch albánských šotolinách prostě vydržel. A hrozně rychle si Albánci zvykli na to, že Mercedes je je prostě kvalitní auto. A dneska už jsou albánské silnice na tom líp? Jsou výrazně líp. Tam ty investice do té infrastruktury jsou, jsou velké. Takže dneska, dneska, já hodně, hodně lidí se mě ptá, třeba na nějaký výlety po Albány, takže vždycky se mě ptají, a dojedu tam jako normálním autem. A jako do většiny těch dneska, jako, nebo do všech turistických míst, které jsou tak jako známí pro turisty, tak se dostane člověk normálním autem. Mm -hmm. no, samozřejmě některé ty silnice jsou rozbitý, ale jako obecně bych řekl, že po těch investicích jsou albánské silnice lepší než třeba jako v jihomoravském kraji. No. <laughs> <laughs> tak to je hezký srovnání. A platí to třeba i o těch horách, jako že už tam se člověk dostane taky… Outem. Platí to pro, pro takový ty hodně turistický hory na severu, jo, kde je vlastně pohoří prokletí, tam je tam údolí je Valbony a pak je tam Tét, to je takový jako hrozně, hrozně turistický v oblasti, tak tam už dneska vedou asfaltky, mm. ale jinak ty hory, paradoxně tam v těch horách to ve zbytku Albány je spíš obráceně, mm. že spíš ty silnice, jako, nebo ty cesty šotolinový se degradujou, protože Oni se historicky udržovali hlavně kvůli vojenským účelům a prostě po pádu režimu, jako čím dál tím víc, třeba ty opravdu silnice nebo cesty v horách, které nevedou do nějaký konkrétní vesnice, tak jsou dost často opravdu jako ne neprůjezdný i jako offroadovým autem. Co potom lidi v těch horách, když třeba se chcou dostat jako někam do města nebo neopouští ty svoje vesnice, jak to mají? Tak oni jako samozřejmě do těch vesnic se nějak dá dostat, nebo jako jsou tam prostě cesty, které nejsou třeba úplně kvalitní, ale nějakým offroadovým autem, nebo oni mají hodně pick-upy, Hiluxy, Toyoty a tak, tak tím se tam většinou člověk dostane, takže prostě a ty, ty vesnice v horský, horách se vylidňují. Zůstává tam ta starší generace, která tak často jako do toho města necestuje a většinou, většinou prostě mají domluvený jedno, dvě auta v té vesnici, a, a, a když je potřeba něco zařídit, tak prostě se víc lidí sebere, nasedne do auta a odjedou do města. No. Mně napadá, jestli třeba ti lidi mají v horách, no, v těch vesnicích nějakého lékaře. Nebo jestli to je takhle zařízený, aby třeba nemuseli. Maj, mají hojní Mají hojní <laughs> a bylinky. no, jo, Tak jako lékaře tam v těch, v těch horských vesnicích málo kdy je, je lékař na druhou stranu do těch mali, menších jako podhorských městeček se prostě ty lidi dostanou jako k, tomu, k tomu doktorovi. No. Mm -hmm. Ale samozřejmě ten život v horách je, je, je tvrdý. No. Tak budeme teda spolíhat na hojník. No, se ještě dostaneme, ale u té mafie bychom se taky mohli zastavit, protože mě zajímá, jak je to dneska vlastně aktuální téma jako v Albánii, jestli ty máš nějakou možnost narazit na mafii, dostat se jako do styku, do křížku s mafií, po případě jaká je ta situace? Já, já, se nemám moc příležitostí dostat do střetu s mafií, protože v podstatě ta mafie se dneska posunula do, do politiky, když to zjednoduším. Hmm. To znamená, tak jak, tak jak jako v Čechách po 90. letech postupně jako ta mafie zmizela v uvozovkách jako z ulic ulic, tak dneska je to v Albánii podobný. A neříkám, že v Albánii mafie není, ale pr projevuje se jo, podle mě mnohem víc v rámci jako nějakých státních zakázek a tak dále, jo? než že by se držela prostě někde na ulicích nebo že by okrádala turisty, nedej bože, nebo něco takového, to, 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 to jako v Albánii se neděje. Mm -hmm. A třeba místní mají nějaký příběhy nebo vzpomínají na to, když někdy po pádu režimu, třeba to ještě nebylo tak, že by se přesunuli někam do politiky? No, jako Albánci hodně, ta starší generace hodně spíš vzpomíná na téměř až občanskou válku, která proběhla v roce 1997-1998, kdy došlo k pádu pyramidových her, který byly v Albánii hodně oblíbený a strašně moc lidí přišlo po celoživotní úspory. Jo, a, a tehdy Tehdy vlastně opravdu Albánie byla hodně nebezpečná i pro Albánce. Jo. Tam bylo nebezpečné cestovat z města do města, protože právě, a to ani nebyla mafie, no, to byly prostě zlodějičci, který třeba ukradli, ukradli nějaké zbraně a na silnicích opravdu jako přepadávali auta a okrádali lidi. Jo. Takže to je taková černá kaňka na té novodobí, třeba po té po tý revoluci nebo po pádu režimu. Je to hlavně co Albánci vzpomíná, a to bylo opravdu jako nebezpečný v období, ale nebylo ani tak, řeknu, spojený s nějakým jako organizovaným zločinem, i když ten tam samozřejmě taky využil tý, toho bezvládí, ale bylo to opravdu tak, že cestovat z města do města bylo jako nebezpečný kvůli, kvůli prostě zlodějům, který akoli partám jako zlodějů, který přepadávali prostě opravdu auta a, a kradli. A ty pyramidové hry to bylo něco jako privatizace, nebo jak si to můžeme představit? Pyramidové hry bylo takový vlastně letadlo, jo? taková je ten styl, že ty, ty firmy nabízely strašně velký zhodnocení kapitálu a úspor pro lidi a bylo to postavené na tom, že samozřejmě ty, kteří se připojují později, tak platí ty výnosy těch jako vepředu. No. A i tehdy vlastně Mezinárodní měnový fond varoval Albány, že to prostě nechává moc prostoru tady těm firmám, ale Albánci na to nebo albánská vláda na to tehdy jako nereagovala a pak došlo vlastně k logicky k pádu, že jo? protože prostě když si ty první lidi chtěli vybrat ty úspory, tak je ještě třeba dostali, <laughs> no ale jak to postupovalo, tak tak ty peníze došly, no. uhum. A jak je na tom, když se ještě zůstanou ty politiky, jak je na tom vlastně Albánie dneska? Já si totiž vybavuju, a nevím, jestli je to prezident nebo premiér albánský, který strašně rád jako vtipkuje. Je tako, tak jako, jsem se některými jeho vtipům. Tak jak je na tom Albánie dneska? Jako Edi politicky. Rama je, je premiér mm -hmm. a je, je u moci hodně dlouho, to je, myslím, že 12 let, nebo fakt jako dlouhou dobu. Takže promlouvá jako do, do té albánské politiky extrémně, extrémně hodně. Je, je to vlastně i člověk, který se hodně věnuje vlastně marketingu tomu politickému, jo. takže je prostě na Instagramu, je na, na, na Facebooku, všude vlastně e, se fotí právě u těch nových infrastrukturních, jako u těch do infrastruktury, tak každou chvíli Edirama někde je a představuje otevření nové silnice, nové školy a tak. Jo. Takže je, je, je ta, tahle vláda nebo tahle vláda určitě udělala pro Albány hodně v rámci těch investic, takže je, je hodně viditelný zrovna ona. Jak se proslavil i tím, že na teď nevím, jestli kde, na jakém zasedání to bylo, ale na nějaký asi Evropský unie by někde přišel v teniskách, jo. Takže uh -huh. on je hodně vysoký, on hrál basket, že on je hodně hodně výrazný jako státník a má rád určitý humor. No. Uh -huh. A co Albánie a Evropská unie patří? Za tebe Albánie do EU? Albánie patří do EU, ale já si osobně myslím, že ty přístupové rozhovory potrvají dlouhou dobu, protože ta, ten domácí úkol, který si Albánie musí odpracovat na své straně, je, je ještě dost velký. Jo, to znamená, samozřejmě Edirama uh, a Albánie obecně jako ráda hovoří o tom, že už jako... Je to blízko ten vstup do Evropské unie. Ale já jsem k tomu jakoby trošku skeptický, protože právě uh, Albánie má ještě řadu, řadu věcí, které musí vyřešit. Reformu soudnictví uh, nemají zdigitalizovaný katastr nemovitostí, což je jeden z velkých jako, úkolů. Jo. Takže myslím si, že to ještě ještě, ještě potrvá. Mm -hmm. Ale jinak myslím, že Albánie patří do Evropské unie. No. No, protože vlastně myslím, že to je letos 2024, kdy si jako se říkalo, že už by jako letošek měl být ten rok pro Albány, tak pravděpodobně nebude, říkáš ty rozhovory, prav... rozhovory asi potrvají ještě nějakou dobu. Hmm. Ale s tím katastrem to jsi mi vlastně nahrál na to, že vím, že ty jsi tam chtěl postavit chalupu, nebo co to vlastně je chalupa nebo, pen, nebo penzion v Albánii to, začalo to jako chalupa, a, a, a jestli to dobře půjde, tak to jednou skončí jako penzion. No. Je, mm -hmm. je to tak. No. Mám vlastně, koupili jsme si pozemek v horách a, a chceme, chceme stavět. No. Ale jako není to, je to běh na dlouhou tráť samozřejmě, protože. Primárně, co se týká Albánie, věnujeme hodně vlastně tomu dovozu těch těch věcí, takže to je teďka priorita, prostě vybudovat, vybudovat ten e-shop nebo tady ten obchod a pak se prostě pustíme do toho penzionu, no. Mm -hmm. no mě by totiž zajímalo nějaké tvoje příhody vlastně z toho momentu, když jsi přijel do Albánie s tím, že si tam chceš jako asi pořídit pozemek nebo postavit si tam něco na pozemku, jaké byly reakce nebo jak to šlo? to byla samozřejmě jako velká jako zábava, že jo? protože já jsem poprvé to, to přání vyslovil někdy v roce 2017. A, a, tak, jak jsem cestoval po těch horách, tak vždycky, když jsem byl v nějaký třeba hospodě, kde mluvil někdo anglicky, tak jsem říkal, hele, já bych si chtěl koupit tady v horách jako pozemek. Oni tak na mě koukali, říkají, No jo, jo, to jo, to jde, to jde. Na pobřeží se prodávají pozemky. A říkám, ale ne, já bych chtěl tady. Tady? Proč tady? Já říkám, no, že mám rád hory. No. A takhle jsem už já jsem asi fakt jako dva roky třeba opravdu strávil tím, že jsem se snažil zjistit, jestli to vůbec jde. Ono to není úplně jako jednoduchý administrativně s tím zvláštním pozemkem. S jako pozemkem je jednodušší koupit byt nebo nějaký apartmán u moře rozhodně, než koupit pozemek. A pak jsem byl vlastně v jedný, zase v jednom ubytování a narazil jsem na, na moje dneska už kamarády, na, na Aidu a Ajeta, kterým jsem zase už jako po tisící pátý říkal, ha, já si chci tady koupit pozemek, nevíte, jak to funguje? A tak na mě koukali no, tak to, to my ti asi umíme pomoct, jako je mm -hmm. tady přes kopec, my zrovna teďka kupujeme pro sebe pozemek. Mm -hmm tak jestli chceš, tak tím můžeme jako pomoct. No. A tím to jako najednou, říkám, po, po tisící pátý, najednou to šlo a bylo to samozřejmě náračný a bez nich bych to vůbec jako, jako asi nezvládl, protože samozřejmě albánský úřady nemluví prostě anglicky moc dobře, jo, takže, takže, tam je to složitý a nikdo nezná právě u těch cizinců, který kupují ty pozemky, tak moc jako nezná zas tak detailně ty, ty procedures, ty, ty, ty pravidla, jak se to jako dělá. Ta, ale jako jako uspěli jsme. Takže v Albánii je poznámosti tyhle věci řešit ideálně. Albány, jo, Albánie jede jako těžce na známost, protože ta země je malá a ty lidi, ty lidi opravdu jsou zvyklí z dob komunismu si navzájem jako hrozně moc pomáhat. Jo. Obecně jako v horách samozřejmě ty lidi byli vždycky zvyklí, že jako to není že to je prostě společenství, že, že prostě si musí navzájem pomoct, protože ten život je tam tvrdý, a to se jako potom za komunismu vyplatilo, že jo? Protože tam to taky bylo o známostech a, a, a to se trvalo. Takže typický řešení problémů v Albánii je jako najít si jednoho, dva kamarády a ty potom znají dalších jako 150 lidí. No. Mm -hmm. Tak to je fajn, že to tam přetrvává, tyhle vazby vlastně i po pádu. A u toho minulého režimu bych se taky rád zastavil, protože Albánie, jak už jsem zmínil, měla. Jeden z nejtvrdších komunistických režimů, vlastně byla to izolovaná země, vládl tam Enver Hodža strašně dlouho. A jak vzpomínají dneska Albánci třeba, nebo ti starší Albánci na ten režim, na ten život? No, to je hrozně, hrozně za mě jako zajímavý téma v tom, že uh, ty, ten režim byl, byl, byl opravdu extrémně tvrdý. Uh, Albánie se dá jako jednoduše říct, že to byla jako Severní Korea Evropy. Jo. To byla opravdu jako uzavřená země, jako extrémně. A... Ale přesto se v Albánii najdou jako lidi, kteří vzpomínají s určitou jako nostalgií na tu dobu, jo. protože ono je to právě i umocněné tím, tím následným problémem s těma pyramidovými Jo. To znamená, Albánie vlastně se strašně ty lidi se strašně dlouho těšili nebo už ani možná nevěřili, že budou někdy svobodní a že budou moc cestovat a tak. A teďka, teďka se najednou najednou teda otevřely ty hranice, dalo se jako cestovat, ale ty albánce jako nikdo nechtěl, když to řeknu blbě. Jo, celá Evropa vlastně se k ním postavila poměrně jako zády, jo, takže takže tam přišlo první takový trochu rozčarování, že oni teda jako, protože oni třeba na pobřeží hodně chytali italskou televizi, takže Itálie pro ně byla jakoby ta vysněná země, jo? ale Italové jako oni vlastně nestáli, jo? takže tam přijali první nějakou uprchlickou vlnu, ale pak už ne takže ty lidi se třeba vraceli, jako utekli do Itálie na lodi a Italové je tam zadržovali prostě týden na stadionu a pak je, pak je deportovali zpátky do Albánie, takže to rozčarování bylo jako poměrně velký a u některých lidí to vedlo i k, k trošku k té nostalgii po té době, protože tehdy sice... Mm, Sice byli nesvobodní, ale vlastně rozuměli tomu světu. On ten svět byl jako jakoby jednoduchý, že jo? Prostě stríček, oni říkali stríček Enver, stríček Enver, co řekl, byla jako pravda, jako jednoduchý, že jo? A když se člověk v úvozovkách choval správně, tak nějak jako by žil, jo, neměl, neměl se jako nějak extrémně dobře, ale oni. Oni tím, jak byli uzavření, tak oni vlastně ani jako moc nevěřili tomu, že třeba to, co vidějí v té v italské televizi, že je jako pravda. že? Jo? Mm -hmm. Oni prostě žili samozřejmě v té představě, že to jsou kulisy všechno, jo? Že, že samozřejmě všichni se mají stejně, jako se mají oni, akorát prostě jugoslávská televize a nebo italská televize má peníze na to, aby postavila kulisy jako moderního domu jako a, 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 a ukázala bohatý lidi. Že jo? Oni jako si nevěřili moc tomu, že to takhle jako reálně je. Takže... Takže ten život byl tvrdý, ale v určitých, pro určitý lidí možná jako jednoduchý, jednodušší než než to, co nastalo potom. Když oni vlastně se, se, se dostali do toho jako kapitalismu, že jo, teď se snažili dostat do toho zahraničí, tam je nikdo nechtěl pak dali úspory prostě těm, těm hrám pyramidovým, přišli o ty úspory, tak určitá jako část té společnosti pořád mi přijde, že má jako určitou jako nostalgii. Ale většina té společnosti, co si pamatuje, tak samozřejmě nespomíná na tu dobu v dobrým, protože ten režim byl, byl opravdu drsný. Mm -hmm. Zní to jako taková vlastně klasika neukočírovaný 90. jako potom pádu železné opony. Myslím si, že tam to bylo mnohem ještě extrémnější, protože za prvý ta Albánie byla, byla, byla jako jako opravdu hodně chudá a neměla moc zajímavý třeba průmysl. Jo? Jakože přece jenom my, když že tady v 89. padl režim, tak když to řeknu blbě, tak ta západní Evropa byla nějakým způsobem trošku jako připravená. Mm -hmm. a, a, a měli jsme tady nějakou infrastrukturu, měli jsme tady prostě nějaký průmysl, měli jsme tady investice hned jako ze západu, že jo. Nechci hodnotit, jak ty investice třeba proběhly, že jo, víme, že některé neproběhly úplně dobře, ale, ale jako my byli byl ten západ na nás jako připravený, jo? na tu Albánii jako nikdo moc připravený nebyl, takže tam, než začaly plynout nějaký investiční peníze za zahraničí, tak to trvalo dost, dost dlouho, jo? takže i díky tomu to bylo prostě obtížně ukočírovaný. Mm -hmm. Já si pamatuju z Vysoký, že jsme se učili v demografii, že Albánie je jedna ze tří zemí, kterým se vlastně vyhnula taková demografická revoluce v tom, jak lidi, lidi stárnou nebo tak, protože vlastně učili jsme se, že Albánie má nadprůměrné hodnoty mladých lidí, protože vlastně tam se ty trendy z západu nebo ze zbytku Evropy nedostaly právě protože ta země byla hmm. kouzavřená. Jo, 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 je to tak, no. Je to tak. Jak si vlastně potom, nebo dneska žije takový průměrný Albánec? samozřejmě chápu, že to bude jiný ve městě nebo v horách, ale jak si tak dneska žije? Ty, ty nůžky jsou velice rozevřený mezi, mezi jednak jako městem, pobřežím a venkovém, to znamená Tirana, a pobřeží se nedá s těma horama srovnat a je tam i bych řekl taková ta typicky rozvojová Ro, pro rozvojou zemi typické rozložení toho majetku, jo? Že, že ty bohatí jsou jako extrémně bohatí a ty chudí jsou jako poměrně hodně chudí. Takže průměrná mzda v Albánii je kolem 400, 450 euro, takže prostě 10 000, 10 000, 11 000 korun. A ty věci jsou v Albánii drahý, třeba tyrana je drahá na bydlení, jo? Takže, takže vlastně průměrný Albánec dneska si byt v tyraně rozhodně nekoupí. Jo. A takže ten průměrný Albánec se nemá, nemá, jako až tak dobře, bych řekl, protože opravdu ta, ta průměrná mzda je tam poměrně dost nízká a cena, cena bydlení nebo obecně třeba i potravy na takhle, i teďka díky inflaci, která jako se Albáni nevyhnula, tak je poměrně dost vysoká. Jo. Takže ten život tam není pořád jako úplně jednoduchý. Na druhou stranu, pokud ten člověk nebo pokud ten albánec se naučí trošku jako anglicky a, a, a chce se mu prostě pracovat, tak tu práci v tom turismu jako najde. Jo. Je na, je vlastně nedostatek dneska pracovních sil jo, v, v Albánii. Takže, takže to, to tak je, ale ten přístup. Často těch albánských podnikatelů je takový, že oni si potřebují koupit ten drahý Mercedes a těm lidem potřebují platit co nejmíň. Mm -hmm. Těch osvícených podnikatelů, který třeba jako se fakt v uvozovkách dělají s těma zaměstnancema, to znamená, že jsou jako ochotní platit těm zaměstnancům mnohem víc než je ten průměr, tak těch za stolik jako není. Mm -hmm. Je Tirana vlastně zajímavý město nebo věřím, že jsem tam strávil nějaký čas, tak jak, jaký máš ty vztah k hlavnímu městu Albánie? Tyrana je skvělá. Jo? Tyrana je skvělá. Já jsem dlouho, dlouho měl s Tyranou trošku jako, jako, problém právě z těch dob, jako když jsem tam byl po první roce 2006, když jsme projížděli Tyranou, tak, tak tam ty, ty, předměstí, ty slamy, jako bylo to opravdu jako město, který na tom předměstí působilo hodně jako špinavý, uh, ta doprava tam byla šílená, jako pro, pro, pro mě tehdy ještě jako nepochopitelná. Dneska, dneska se v tyraně já vlastně cítím fakt dobře. Tiraná se jako jednak se dramaticky změnila a je to hrozně zajímavý kosmo, kosmopolitní město. Uh -huh. A co další velký město Albánie? mně napadá Drač? Vlora, nevím, jestli to je taky velký město. Jo, no, tak ty velký jsou vlastně Dráč, na severu Škodra, mm. uh, u Skadarského jezera uh, a potom Fier, což je kousek taky pod, pod vlastně Tyrannu, na jich od tyrany. Já mám, jako vždycky propaguju Korču. Korča je vlastně na, na východě zemi, na, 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 na pomezí mezi hranicema s Makedoní a se, se, se Řeckem a je to takový jako hrozně, hrozně hezký město, které ještě neobjevili úplně tolik turisti. Je tam, je tam bazar e, velký, vlastně skoro podle mě jako největší bazar v Albánii. Jo, obecně v Albánii, když se mluví o bazaru, tak hodně lidí zná bazar, který je ve městě kruje, což je hodně takový turistický město, ale je tam ten, to je takový bazárek jo, proti, uh -huh. proti, Korči. Takže Korče je takový můj tajný tip, vždycky se mě někdo ptá, ale jako kromě Tyrany, kam se podívá, tak, tak já říkám, jděte do Korče. Uh -huh. A mluvili jsme i o těch bunkrech, o, o, těch vojenských, o kterých je po zemi. Já jsem se jako dostal k číslu od 150 tisíc do 750 tisíc těch bunkrů, takže věřím, že je tam hodně. Nevím, jestli máš nějaký přesnější odhad. Ne, nemám, nemám <laughs> přesnější. Nebo jako, myslím si, že, myslím si že, ten, že 150 tisíc jich tam určitě není. Myslím si, že jich tam není ani 750 na druhou stranu, ale podle mě ten jako realistický odhad je někde jako 500 tisíc. 500 spíš uh -huh. jako k tomu hornímu číslu uh -huh. než k tomu spodnímu. No, no a existuje tam a jako turistika po těch bunkrech, jakože, že by si tam člověk jako je procestoval, protože já vím, že jako už se nepoužívají, tak se přestavují jako v různé kavárny nebo muzea. Já já vlastně se přiznám, že jsem nepotkal ještě nikoho, kdo by jako cestoval úplně jako po bunkrech. Uh -huh. Je to taková jako zajímavost. Uh, ale uh, většina těch bunkrů jsou jsou malí, takoví uh, malinkatý bunkříky, který odkopaný vypadá jako hřibky, vlastně jako uh, vejde se tam jeden člověk nebo dva lidi na na, na stojato A to je většina, jo, takže ono ty bunkry bych řekl, že nejsou zas tak třeba zajímavý, jako je naše jako české opevnění, který je přece jenom jako ty bunkry jsou větší. Jo, takže ta většin, většina, většina těch bunkrů jsou tyhle ty malý. Ale jestli chce někdo cestovat po bunkrech, po, po, bunkrech tak, tak tam jako je, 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 je řada, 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 bunkrů k vidění, ale jako fakt jsem se s tím nesetkal. Mm -hmm. Setkal jsem se s lidma, kteří cestují spíš po opuštěných areálech, Mm -hmm. průmyslových, teď to nějak říká. Urbex. Za... Urbex, jo. Mm -hmm. díky. Tak to, to vím, jo. protože třeba v Elbasanu, to je taky mě... velký město, kousek od Tirany, tam je obrovský komplex, který se stavil za investice Číny v 60. a 70. letech. Tak to pro jako lidi, kteří mají rádi urbex, tak jako Albánie tady v tom má jako co nabídnout. Mm -hmm. no. Takže s tím jsem se setkal, s lidmi, kteří jako cestují po tady těch průmyslových areálech. To už jsem se v Albánii setkal, s bunkrařema jsem se ještě nesetkal. My jsme možná pro diváky, kteří třeba nemají ten kontext, měli uvíc, že on je nechal postavit ten prezident Enver Hodža, že ty bunkry, protože on byl nějak paranoidní nebo Vlastně proč je nechal stavět? No, to je jako za, zajímavá, jako zajímavá konotace nebo spojení s, československým Československem tehdejším, protože Enver, Enver, je nechal stavět z části v reakci na, na invazi spojeneckých vojs do Československa. Uh -huh. Takže já vždycky s oblibou říkám, že, že my, my jsme jako se snažili bránit jako západním imperialistům, když to Enverse se vlastně bránil východním zpřátelným vojskům. No. Mm -hmm. Takže to bylo vlastně, ta jeho paranoja vycházela částečně i z toho, z invaze do Československa. On taky, on taky vlastně to, kdo, kdo, kdo má jako rád Albány a historii, tak občas se, se říká, že on vlastně vystoupil na protest s, z Varšavské smlouvy, že vystoupil na protest proti okupaci mm -hmm. Československa. Jo. Ale on jako už dlouhou dobu byl rozhádaný se sovětským svazem a tohle použil spíš jako vnitřně politicky jako ten důvod, aby ukázal, tak vidíte, já jsem vám to říkal, že se s nima jako nemáme jako už spojovat. Jo. Mm -hmm. Já si to vybavuju právě z té historie, že on se rozhádal snad jako z Jugoslávy, se sovětským svazem, pak i s Čínou. Už mm. mu nikdo nezbyl, že jo, tak zůstal zůstal, zůstal, zůstal sám. Jo. Zůstal sám vlastně poslední bašta komunismu, nebo oni to vlastně brali takže oni jsou vlastně jediný jediný ten pravoměrný komunismus. No. Mm -hmm. takže, takže rozhádali se nejdřív z Jugosláví, přesně. No. A jaký mě napadá, jaký mají dneska třeba vztahy Albánci se sousedníma zeměma, jestli se dostaneš na tohle téma? Ale hodně, hodně, hodně se to jako, hodně já se o tady těch věcech bavím, bavím s lidma a hodně se to jako liší, jo. Tam jsou třeba mladí lidi, nemají vůbec jako žádný negativní vztahy s nikým. Jo. V obráceně třeba někteří lidi mají problémy s Makedoncema z nějakých jako historických důvodů, někdo má problém s řekama, takže je to takový hodně, hodně jako záleží asi na, na, tom, s kým se člověk jako baví, jo? protože já jsem se s tímhle s tím, s tím setkal třeba opravdu s tím, že lidi nemají moc, že, že někteří Albánci nemají dobrý vztahy s těma okolníma zeměma. ale pak zase se člověk baví třeba v tyráně s někým. A ten člověk říká, co že to vůbec jako není pravda, my jako máme se všema jako super vztahy, jo. Takže je, je to hodně, hodně se to jako liší, no. Tradičně nejlepší vztahy mají s Kosovem, kde uhum. vlastně žije albánská majorita. Já jsem se na to právě chtěl zeptat na to Kosovo, jestli ten vztah tam je pozitivní. Kosova je, je, je no. Uhum. Extrémně pozitivní. A je tam vlastně i první taková jako velká investice do dálnice byla právě směrem na Kosovo. Mm -hmm. no, takže dálnice vlastně Albánie nemá nemá moc dálnic. No, a i ty dálnice, které vydávají za dálnice, jsou občas trošku specifický, ale, ale z, z, z Kosova, nebo jako by, no, z Kosova směrem k tyraně, ne úplně do tirany, ale vede jako moderní dálnice. Mm -hmm. Nejhezčí dálnice mají do Kosova. Bavili jsme se už o těch místech trošku v Albánii, o těch městech. Tak mě zajímá, které další místa v Albánii bys ty doporučil jako znalec. Hodně záleží na tom, na tom co, co, kdo, co kdo, jako hledá. Jo. Protože pokud chci jet k moři, tak, tak zjednodušeně, hodně zjednodušeně řečeno, je rozdíl mezi jako Jižní Albáni a severní Albánií. Severní Albánie má písečné pláže, které jsou dlouhé, e, i pozvolný vstup jako do vody a tak. Jižní Albánie má, má kamenitý pláže, které jsou menší e, a jsou takový dramatičtější, jsou často třeba mezi skálama a tak. Jo. Takže, takže opravdu hrozně záleží na tom, co kdo hledá. Jo. Prostě e, pokud hledá kulturu, jo, tak určitě stojí za to navštívit takovou tu, takovou tu turistickou už dneska známou řeknu pě pěticí měst, jo, kde, kde je samozřejmě jako Tirana, pak je Kruje, což je což je kousek od Tirany, pak je Berat, je uh -huh. a a řeknu kromě mý milovaný Korče, tak je, je to potom Škodra na severu, jo, Takže to jsou to jsou takové jako města, které si myslím, že už většina turistů nebo většina lidí, který jako zvažuje cestu do Albánie, tak, tak, je, tak, je, tak je zná. A je pravda, že i když ty města třeba typicky Berat a Dirokáster, ty jsou slavné, protože jsou i zapsaný v UNESCO tak i když dneska už jsou poměrně dost turistický, tak pořád má jako hezkou atmosféru. Jo. Takže, takže, to stojí, to i já doporučuju, který, který, ne, jinak jako se vyhýbá turistům, tak, tak berá ta určitě doporučuju. A potom je hezký, nebo hezký město, to město není úplně hezký, ale na hezkém místě je Pogradec, který je vlastně na břehu Ohridského jezera a, a to je taky místo, který stojí za to navštívit, že Ohridské jezero je pěkné na koupání a zase jako tam těch turistů je řádově méně, takže když se mě někdo ptá, jako, já bych chtěl jako moře bez lidí v Albánii, říkám, tak jeď jako k Ohridu. No. <laughs> A když se člověk potom pozná jako tu autentickou Albánii, tak bys poradil do hor, teda ať vyrazí člověk. Jo, jo, poradil bych určitě do dohor. Upřímně upřímně uh, bych uh, doporučil opravdu se, se, se zamyslet nebo z, vozvat se někomu, jako jsem já, třeba, jo, protože já mám, jak znám tu Albánii fakt detailně, tak já znám i ty různé, jako vesnice, kam se dá dojet, třeba i normálně jako autem, jo. Prostě a to, to, bych opravdu potom doporučil se vydat tady jeden z těch jako lokalit. Jo, já třeba úplně, úplně strašně mám rád právě v oblast od, na, na východě, na jeho Albánie, od Kort, tam je město, který se jmenuje Korče, to už jsem zmiňoval, pod tím je Erseke a pak je Leskovik a to je taková oblast, která je hodně zapomenutá a tam, tam si myslím, že pro ty lidi, který už tam dneska vede opravená asfaltka, dá se tam prostě dostat normálně autem v pohodě. A tam odbočit z té hlavní cesty do nějaké vesnice do hor. Dneska už tam jsou třeba malé guesthouse, je to znamená, tam se u někoho ubytovat a popovědat po, si s těma jako Albáncemi, tak to, to já jako doporučuji jako, jako nejvíc. No. To mi přijde, že tam člověk má možnost opravdu se potkat s ještě s tou tr tradiční Albání. No. Uh -huh. Jaký mají potom Albánci vztah vlastně k hostům a turistům? Albánci mají obecně velmi, velmi kladný vztah k hostům, ono to vychází i vlastně e, z jejich tradičního zákonníku kánunu, kde, kde ta část zákonník kánun, který se věnuje, věnuje jako řadě oblastí, tak právě péče o hosta je jedna, která má jako opravdu jako, jako velký důraz. Takže host je, host je, opravdu, v kánu se píše, že dům patří Bohu a pak hostu. Jo, takže když je člověk host u Albánce, tak to je opravdu, pořád to do dneška platí, je jako, jako důležitý postavení. Jo, a tam je prostě přesně v kánu je třeba napsaný, že, že host má dostat to, co se běžně jí jako v domě, zvláštní host má dostat kávu a raky, jo, takže opravdu jsou tam přesně popsaný, jak se od toho hosta starat, ale zároveň i jak host má prostě se chovat, jo, že nesmí urazit hostitele, že se prostě musí chovat jako v souladu. Takže tohle to pořád mně přijde, že, že, že přetrvává. Já mám jako chronický problém s mýma albánskými kamarádama, že když jdeme kamkoliv na, na večeři nebo tak, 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 já prostě nemůžu platit. Jo? A já jim už jako říkám, ale já jsem jako poloviční albánec, já můžu jako platit taky. Jo? A mm. říkají, ne, ne, prostě jsi tady host a, a, to jako my si jako nemůžeme vzít na svědomí, že by si platil jako v Albánii. Takže ta péče o hosta a ta pohostinnost opravdu, zvlášť na těch vesnicích, je je pořád jako strašně, strašně důležitá, takže, takže Albánci tady, tady to si myslím, že a, a vlastně tahle ta, jako, tam je prostě hrozně fajn ten paradox potom s těma luxusníma hotelama na pobřeží, jo. já vždycky říkám prostě lidi, kteří jsou zvyklí ty, ty hosty, ne turisty, ale pro ně hosty, prostě vzít do toho svého domu a tam jim uvařit to, co běžně vaří pro svoji rodinu a dát si s nima raky a, a bavit se s nima, tak když v uvozovkách jako tuhle kulturu člověk jako přenese do toho hotelu, no tak to tam samozřejmě nefunguje, že jo? takže ty hotely mají jako problémy s tím, že nedrží jako takový ty západní, řeknu, standardy, jo, prostě Albánci nejsou moc jako zvyklí jako dodržovat nějaký strašně jako stanovený procedures, jako že se musí organizovaně. všechno organizovaně hmm. jako dělat v těch hotelech. Jo. Takže se potom stává, a píšou mi třeba lidi, že, že byli prostě u moře a, a že jako moře krásný, ale že v tom hotelu prostě furt něco nešlo a furt něco jako nebylo a, a furt nikdo nic nevěděl a že to byl vlastně jako otrávený. Jo. A já to vlastně chápu. Jo. Ale prostě ta Albánie, ty, ty, ty lidi v té Albánii mají vlastně jiný přístup, než, než ten náš jako naplánovaný. No. Takový jako víc uvolněný. Takže, takže, takže když prostě někdo, někdo, chce zažít, jako fakt si chce užít hezkou dovolenou, potkat se jako s Albáncema v úvozovkách, jako fakt si s nimi třeba popovídat a tak, tak to u toho moře se prostě málo kdy podaří, protože u toho moře opravdu ty restaurace dneska jsou tak přeplněný těma lidma, že tam prostě není prostor na tu albánskou jako pohostinnost. Jo? Mm -hmm. Změnili jsme tu kávu a raky, tak jakou e, roli hrajou tyhle dva nápoje vlastně v setkání s Albánci? No, tak to je jako to je kombo takový oblíbený káva rakie. E, to je pro mě jako synonymum pro, pro jako setkávání s Albáncema. E, rakie se pije hodně a je to vlastně takový ten právě jako společenský nápoj. To znamená, nepije se hodně ve smyslu, že by se lidi hodně jako opíjeli tou raký, ale jako je to, je to zvlášť na těch vesnicích jako úplně běžný, jo, že prostě člověk přijede, tak si jako sedne s tím, s tím majitelem třeba toho penzionu nebo takhle, dáte si jako jednu skleničku rakie, u toho se začnete poznávat, bavíte se, pak si dáte tu kávu, pak se jako domluvíte, co bude jako k večeři, že jo, a, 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 a to, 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 jako ten večer prostě takhle plyne, jo. Mm -hmm. no, takže, takže, takže rakie hraje podle mě jako důležitou roli, protože to je určitý jako tradiční pití právě, kterou si kterou si dáte s tím hostem. Jo. Pokud máte na, někoho na návštěvě, uh -huh. tak je jako běžný si dát s ním raky. No. A můžu vůbec odmítnout jako nabídnutou raky? <laughs> jo, já myslím, nebo jako, já myslím, že, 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 nebo já jsem se nikdy nesetkal s tím, že by to byl problém. Jo. Oni, oni jsou jako tolerantní, jako, oni nemají, že jo, většina, většina většina Albánců z pokud se hlásí k nějakému náboženství, tak se hlásí, k, tak jsou muslimové. To znamená, i když jsou hodně jako umírnění, tak tam jsou lidi, kteří nepijou prostě alkohol. Jo? Mm -hmm. Takže to není jako, můžu, můžu odmítnout. Nebo já jsem se nesetkal s tím, že by, byl, že by byl problém jako odmítnout raky. Já se chci právě, nebo klidně, chci ne, a jako samozřejmě teďka je to ještě tím, že v Albánii už jako je nulová tolerance k alkoholu, tak je, je, běžný i odmítnout, protože lidi vědí, že pokud někdo řídí, tak, tak mu to raky už ani nenabíze, jo. Takže, takže tím pádem jako je logický, když řeknu to, asi nedám raky, protože řídím, tak Albánci už jako neřeknou, jako, necítí se tím dočený. Já jsem se chtěl dostat právě k tomu náboženství, protože co jsem četl, tak přes polovinu obyvatel jako jsou muslimové. Přesto věřím, že jako ve spoustě posovětských zemích, kde jako islám funguje, tak je to hodně jiná verze, než jako jsme si představili třeba v arabských zemích, tak jak oni se staví, Albánci vlastně k náboženství, jak to jako zapadá, nebo jak se to promítá v jejich nějakým každodenním životě? Jako v podstatě tam ještě docela jako důležitý zmínit, že Albánie byla jediná ateistická země na světě, bylo to součástí ústavy, v 71. roce to, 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 bylo opravdu jako vepsané do ústavy a náboženství bylo po dobu od toho nějakého řeknu 65. roku, kdy bylo teda zakázané do, do, do vlastně revoluce nebo do konce režimu, bylo tvrdě, tvrdě postihované. Jo. Takže to byla taková první, řeknu, rána tomu náboženství a potom se Albánci k tomu náboženství vrátili, ale z logiky věci mi přijde, že všechny ty všichni mý známí, který jsou věřící, tak jsou relativně uh, mm, jako řeknu prostě, člověk to ani neví o nich, jo, pokud se opravdu k tomu nedostanete k nějaký diskuzi, uh, tak vlastně ne, ne, nepoznáte nějak na jejich chování, nebo na jejich zvicích, mm -hmm. nebo na něčem nepoznáte, jestli jsou, nebo nejsou věřící, jo, prostě Teď, teď trošku, teď, byl, teď je ramadán, že jo, tak to, teď, když jsem byl naposledy v Albánii, tak, tak jsem si všimnul, že, že některý moji známí, jako když jsme šli na kafe nebo na oběd, tak oni tak říkají, no já vlastně asi si dneska jako oběd nedám, a to, to říkají, jo, respektuju, takže to, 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 jo, ale jinak jako jinak vlastně. ještě, ještě je důležitý zmínit, že i v tom vlastně i mezi muslimy, tak e, Albánie je baštou Bektašů, což je velice jakoby umírněná část islámská, takže opravdu ta umírněnost tam má jako, jako silný, silný, silnou tradici a kořeny. Takže Bektašové můžou pít alkohol. E, a máme taky, jako jsme se potkali s pár rodinama Bektašů, který opravdu musím říct, že pijou alkohol. <laughs> takže mm. takže uh, jo, jako tam, tam jako ta žádná jako or ortodoxní náboženský souboje jako nehrozej. Mm -hmm. Co já si pamatuju, nebo co jsem četl, tak v tom minulém režimu se právě třeba ty mešity nebo kostely jako zavírali, nebo bouraly, že tam se to fakt hodně, hodně, hodně se jich i zbouralo a, a různě se přetvářely na, řeknu, prostě skladiště nebo na takovýhle věci. Jo. To znamená, uh, až na ty, které byly nějakým způsobem chráněný z důvodu jako historického, tak tak řada, řada opravdu padla za oběť jako tomu režimu. Jo? Řada kostelů i meši. Mm -hmm. no, ale... No, to tak. No. Mm -hmm. My jsme zmínili ty kanuny, ty zákonníky. Uh, tak jak dál se ještě třeba promítají do, jako do života Albánců? Protože člověk si to taky, nebo člověk v Česku si to taky spojí s krevním stou. A v Albánii, tak mě by zajímalo, jak ty zákonníky se dál promítají do života. Mm. Ty zákonníky, nebo takhle, těch kánonů bylo v Albánii víc, ale vlastně když dneska i Albánci mluví o kánonu, tak mluví o kánonu Leka Dugadina, což je jeden z těch nej, nejdominantnějších. No jako zajímavý, že vlastně do 19. století byl předávaný pouze ústně a pak teprve byl jako sepsaný. A ten kanun se vlastně opravdu, to je, to je knížka nebo to je zákonník, který se věnuje kompletně celému lidskému životu. Takže nevěnuje se jenom krevním stě, ale právě věnuje se péči hosta věnuje se uspořádání rodiny, věnuje se i vlastně zemědělství, takže nás jsou tam třeba popsaný jako doporučený v úvozovkách jako postupy, jak se starat prostě o dobytek a takhle. Je to jako opravdu hodně jako komplexní. Samozřejmě tam, tam ta mediální zkratka vede na tu krevní mstu, ale to je jenom jako jedna z těch částí. Jo. Obecně ty kánony, nebo ten kánon je hodně patriach, patriarchální, to znamená hodně jako mužsky zaměřený, řeknu. A to si myslím, že se trochu promítá do toho do té dnešní albánie taky, jo, že zvlášť jako zase v těch horách nebo takhle, je běžný, že když je uh, muž a žena, tak lidi mluví i s tím mužem. Jo. Nemluví, s tou, nemluví s tou ženou. Jo. Pokud je samotná žena, tak je to něco jiného. Ale pokud je opravdu jako uh, pár, jo, se nám jako stává když jsme tam s manželkou, tak, tak oni vlastně s ní často mluví třeba prostřednictvím mě. Jo, mi říkají, no a, a, co si dá jako Alexandra, tak klidně zeptat. Že? A je to takový, jako vypadávají z toho občas docela jako vtipný historky, jo, že, jako, že, jako třeba moje manželka v objedná snídaní a, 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 po půl hodině snídaní furt není a, já pak přijdu a řeknu, hele, kde je ta snídaní a oni řeknou, jo, hned vám to přinesem. Jako, oni dělali, že ji neslyšeli nebo nereagovali na její slovo. Jo. A když se o tom bavíte s Albáncema, Třeba řekněme, i s těma mladšími, jak oni říkají, že to je vlastně výraz jako úcty a respektu k té ženě i k tomu mužo, mu, muži, jo? Že, to jako, že to je vlastně jako hezký, nebo to je to jako, jako kladný, ale je to trošku jako šovinistický spíš. No. <laughs> jo, si říkám, jestli to je vlastně jako přežitek, nebo jestli oni albánci nad tím úplně nepřemýšlí, protože je to prostě to, co oni žijou jak oni to tak můžou brát. Jako i ty, i ty, i, opravdu, i, i ty mladí Albánci dost často to jako dodržují úplně jako stejně. Jo? Mm -hmm. Ale zase já jsem se nesetkal s tím, že by to bylo vysloveně někdy i, nějak jako vyhrocený nebo negativní nebo tak. Jo? Je, to, je to takový spíš, jak to říct, no, spíš jako protivný trochu, jo? ale není to... Není to mm, oni to fakt asi opravdu jako myslejí dobře, ale prostě pro, pro, nás je to, pro nás je to trošku jako specifický. No. Mm -hmm. Takže to, a, a dodržují to paradoxně docela i ty mladí jako Albánci. Mm -hmm. Mě by zajímalo, nebo napadlo mě to při přípravě, jestli víš, jaké ty kánony jako mají vztah k, k, albánským zákonům, jako zákonům té země, jestli se to nějak jako nekříží, co by třeba ti Albánci mohli nebo měli dodržovat, ale ty kánuny by mluvili proti tomu. Spíš se to kříží. Mm -hmm. Spíš se to kříží. Třeba právě Jedna z věcí, který je připisovaný Enverovi Hodžovik do plusu je, že téměř vymítil krevní mstu. To znamená, jako krevní msta samozřejmě nemá jako v, zákon, v zákoně vůbec žádný opodstatnění naopak. Takže spíš se to jako kříží. Jo. Tady v těch, řeknu, těch vyhrocenějších jako oblastech. Jo. Jinak krevní msta je, jako opravdu je Především se týká severní Albánie. Jo, obecně jako kánony e, byly spojené nebo byly, byly hodně aplikovaný v severní části Albánie. Některé ty vlivy se přenesly do, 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 do celé té Albánie, ale třeba jako krevním sta, je, je především jako, jako téma jako na severu. A je to tam téma do, dnešní, do dnešního dne. Jo. Jako já vím, že, že, že podle nějakých jako statistik samozřejmě nevím úplně jak jsou dělaný, ale jako odhaduje se, že se v dnešní době pořád jako týká krevním msta třeba jako 4000 jako rodin, jo. Uh -huh. Takže to rozhodně není věc, která by byla úplně jako zapomenutá. A co to potom jako znamená v praxi ta krevní sta. Ta krevní sta vlastně vychází z z, z nějaký, řeknu, urážky, jo, nebo ne, ne, to znamená například, když někdo ve vašem domě urazí hosta, tak to je třeba důvod ke krevním stě. Jo? Nebo obecně samozřejmě, když někdo zabije někoho z vaší rodiny, tak, tak, tak to je logicky jako krevním stá. A, a v tu chvíli vlastně máte zjednodušeně řečeno dvě možnosti. Jedna věc je, že se dá s krevním msty i, i vyplatit, nebo, teď, teď, nebo dalo se vyplatit to znamená, že člověk prostě zaplatil ten, ten vrah, nebo ta rodina toho vraha, vraha prostě zaplatila třeba nějaký, nějaký jako vysoký odpustky vyrovnání, a nebo, nebo prostě naplnila tu krevní mstu tím, že zabila jako toho, toho vraha, ta, ta, protirodina zabila toho vraha. No. Mm -hmm. a na základě toho vznikly, vznikly vlastně kuly, což jako když se mluví o krevním mstě, jak se často mluví o kule, což je taková věž, která vlastně sloužila jako útočiště právě pro mužskou část té rodiny, proti který byla vedená krevní msta. A třeba ty chlapy opravdu jako 20, 25 let žili, žili prostě v té v tý kule, aby, aby ta rodina jako nezabila. No. A různě se, to, různě se to potom samozřejmě dalo řešit nějakým uh, mediátorem, který mohl do toho vstoupit a snažit se právě vyjednat jako usmíření těch rodin právě třeba prostřednictvím nějakého očkodného zjednodušeně řečeno a tak. Jo. Takže jako těch variant potom jako bylo víc, ale, ale, ale... Principiálně je to, je to za nějakou urážku uh -huh. nebo za, za smrt v rámci rodiny, tak jako podle kánunu má člověk právo na, na, na krevní mstu. Uh -huh. A je to teda věc, která se týká v Albány jenom k Albánců, jakože cizinec jenom se nemusí bát. Jenom Albánců a jenom mužů se to jo. Jako principiálně uh -huh. týká. no. Uh -huh. Ale jako samozřejmě, jako v rámci jako albánské mafie, která potom byla tady v Evropě, no tak se to týkalo všech, jako, že mm -hmm. no, ale, ale jako v vozovkách tradičně se to týkalo hlavně jako hlavně jako alb albánců a, a, a mužů. No. Mm -hmm. Ty zmínil jsi potom rozdíl vlastně v těch kánunech v severní a jižní Albánii. Tak jsou tam ještě jako na severu a na jihu nějaký další jako rozdíly. Ten region se dělí kromě tedy těch pláží. Jak jsme hmm. se o nich bavili? Jo, jako obec, obecně vlastně i, i, i uh, jsou v podstatě na, na, na severu a na jihu žijou uh, jiný etnika a mají trochu jinou uh, jiný, jinou albánštinu. Mm -hmm. To znamená, ty nářečí, jestli to tak můžu, můžu říct, tak uh, tak jsou jako odlišné trošku mezi, mezi severní a jižní Albání. A obecně, obecně uh, sever je víc křesťanský než, než jich třeba. Jo. To znamená, jich je spíš muslimský, jich je jako dominantně muslimský. Křesťanství je je hodně silný na severu, právě v těch oblastech, kde kolem pohří prokletí a tam, tak tam tam je to křesťanství jako silnější než ve zbytku Albány. Jo. Takže jako rozdíly tam, rozdíly tam jsou. A samozřejmě jako občas jsou tam i různý jako třenice, jako mezi mezi jako těma albáncema na jihu a na severu v tom smyslu že oni si o sobě navzájem myslejí, že uh, tam ty jsou moc jako uh, ten sever je moc agresivní a, a zase ten jich je moc jako línej a pasivní jo. <laughs> Takže jako a Je, trošku, je tam trošku jako rivalita občas ale zase ale zase hrozně hrozně záleží jo. prostě to je jak jako Praha a Praha Brno jo. prostě některý, jsem to měl v hlavě. No ne, někteří lidi to jako fakt jako řeší mm -hmm. a pak se fakt potkáte třeba nejenom s mladou generací, ale s lidmi, kteří vlastně ani si to jako neuvědomují nějakou rivalitu. A v té Albánii je to to stejný, takže někdy potkáte fakt jako člověka, který který říká, hele jo, tyjo, na sever nejezdit, jo, tam je to divný, jo, jako, a pak potkáte dalšího, který říká, ne, my jsme úplně stejný, to není žádný rozdíl, jo. Mm -hmm. takže to. Ještě do toho Pro ještě do toho zajímavá věc, že albánci skoro vůbec necestují po Albánii. Takže uh, takže maximálně tak jako když už cestují, tak cestují třeba k moři. Takže oni dost často vlastně ani nevědí, jak ta Albánie třeba na severu vypadá. Jo, to je docela jako vtipný, že když já jim vyprávím, kde všude jsem byl, tak oni na mě jako koukají s otevřenou pusou, protože oni to neznají vůbec. Jo. Takže z toho taky to potom pramení, jo, že oni říkají jo. Ty, na tom severu jsou ty lidi úplně stejný, nebo i ta příroda je tam stejná. A já říkám, a kdy jste tam byli? Jsme tam nebyli, tak to je jasný, ne? Jsme jedna země, jak by to tam mohlo vypadat jinak. Aha, já jsem si říkal, proč právě jako necestují, jestli jako je to nezajímá, nebo je to kvůli tomu, že si myslí, že to tam znají. Jako no, tím... já si myslím, že hodně si za prvý, že to tam znají, a za druhý prostě to není jako úplně jako zvykem, protože mm -hmm. protože taky, taky jako je dobrý, že oni do do pádu režimu vlastně nesměli vlastnit auto. Jo. To znamená, mm -hmm. oni jako neměli moc prostředků, jak, jak, cestovat a samozřejmě i ze toho komunistického režimu lidi, kteří moc cestovali, tak oni tam byli oblasti, zvlášť kolem hranic, které byly zakázané, že tam mohl cestovat jenom ten, kdo tam měl rodinu a tak. Jo. Takže obecně ta mobilita v Albánii za toho režimu byla jako nízká. No. Mm -hmm. Když jsme mluvili o těch rozdílech mezi tím severem a Jivem, Zajímalo by mě, jestli jsou Albánci hrdým národem, No, jsou. Jo. No, jsou Albánci jsou hodně hrdý národ. A jak k tomu přistupuji? Jako k ty hrdosti? Jako co všechno vydrželi? Nebo jak to no, vnímají? no, no, jako vlastně oni jsou strašně hrdí na, na, na Skanderberga, což je jich jako národní hrdina, který uh -huh. bojoval proti Turkům. Takže to je jako, to je opravdu jako, oni byli, v jejich očích oni byli vždycky bojovný a silný národ. Jo. Uh -huh. A jsou na to jsou na to jako jako hrdí, no. jsou jsou jako hrdí na to na Albánii i když vlastně druhým dechem často říkají, no, no ale je to tady jako těžký, jo, nebo prostě není tady práce, není tady tohle, ale jako Albánci jsou jsou jsou, jsou hrdí na, na, na tu svoji zemi jako hodně. Mm -hmm. Pozná se to tak, že opravdu mají v lajku často, jo, vyvěšují prostě v albánský a a, a jsou když se člověk s nimi baví o Albánii a ptá se jich na to, jestli jsou na tu zemi hrdí, říkají, že jsou. Jo, říkám, v druhým, vlastně v druhým kole jako často zmiňují, co je tam špatně, ale, ale jinak jsou jako hrdí na, na, to, že se uh, považují i vlastně za, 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 za velice jako starobylý národ, což je svým způsobem pravda, protože tam jsou jako doklady, do, doklady, jako osídlení třeba tři tisíce let před naším letopočtem, jo? takže opravdu jako tam uh, na té oblasti, bylo jako osídlení jako opravdu dlouho před naším letopočtem, no, takže. Takže Albánci se považují za dost jako starých v úvozovkách mm -hmm. národ, no. Takže nějaká bojovnost, houževnatost jsou takové tak, albánské tak, vlastnosti. Tak, tak. Přesně. Jo. No, máme tady na stole spoustu těch dobrot, a ještě než se dostaneme právě k tomu, jako co děláš v Albánii, tak mě by zajímala taky albánská kuchyně, co vlastně nabízí, na co se tam člověk může těšit. Albánská kuchyně je, nebo pro, pro mě, abych to řekl nějak stručně, albánská kuchyně je pro mě hlavně představená tím, že oni mají domácí suroviny. Je to vlastně daný tím, že vozit do těch hor prostě zmražený potraviny z je prostě sebevražda ekonomická. Takže v Albánii, zvlášť jako v těch horách, člověk jí jako domácí bio, bio suroviny. Oni se občas jako, tak jako smějou tomu našemu bio, protože říkají, no jak, jak co jiného. Že? Všechno tady, tady, máme ano. že jo, na, na zahradě jako svoje brambory a tím, jak Albánie má já jsem tam třeba byl teďka na konci března a už tam mají svoje vlastní rajčata, okurky a takhle. Maj, mají skleníky už a, a prostě od, od půlky března už si užívají jako čerstvou zeleninu. No. Takže to je ta, ta, ta čerstvost, je to, co ta Albánie může nabídnout, je opravdu jako hrozně kvalitní suroviny. Jo, čer, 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 čerstvá zelenina, domácí zelenina, domácí síry a jinak jako albánská kuchyně je v podstatě hodně řeknu balkánská, jo? to znamená hodně se tam, tam griluje maso, hodně se, hodně se, dělá birek, což je vlastně, že jo, li, těsto, to no, není úplně listový těsto, ale je to podobný jako listovým těstu, prokládaný špenátem a, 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 sírem třeba, nebo rajčatama a sírem, někdy i masem. Jo? takže to jsou takové jako věci, které se, se, tam jako jedí. jedí že typický uh, albánský oběd je vždycky se salátem. Jo? salát je jako v podstatě jako základ. Jako, že jo? A potom různě pečený pečený maso, buď to grilované maso, anebo hodně pečený třeba jehněčí maso, opravdu jako v celku pečený mm -hmm. jehně, tak to je, to je takový, co se, co se tam prostě běžně jí. Jo. A jí, jí se to tam jako ve velkém. Mají, mají takový ty rodinný typy večeře, kdy jako se, se jdou do té restaurace celá rodina a objednají si strašně moc věcí a ten stůl je prostě plný toho jídla a zbytek si odnesou domů. No. Mm -hmm. Já jsem viděl v nějakém videu, že i kravý mozek, že si tam člověk může dát, jo, je to nějaká specialita? Jo, je, je obecně mozek jako jak kraví, tak kozí, tak ovčí se různě jako upravuje. Mm -hmm. je, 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 je to jsou to takové jako speciality, jo, vnitřnosti, vnitřnosti a, a mozek, tak s tím se člověk potká opravdu, bych řekl, v restauracích, který ctějí nějakou tradiční kuchyni. Jo, třeba na pobřeží v restauraci si myslím, že mozek jako člověk nedostane. Mm -hmm. jo, ale, ale já to třeba mám rád. No. Jo? Je to dobrý? Byla Je to byla jako moje první myšlenka. Je to dobrý. No. Je to dobrý, Je to dobrý. Já mám rád, jako, já mám obecně rád jako vnitřnosti, takže i pečený prostě hodně pečou, jako játra třeba. A oni to pečou v takových, v takových těch k, ne keramických, no keramických miskách, mm. s nějakou zeleninou třeba dohromady, jo, a to jsou takový dva, dva typy, buď to dušený maso, který se připravuje právě takhle v těch, v těch buď to mají malý, ma, malý ty, uh, malý keramický misky, anebo mají potom jako třeba i větší, a, a peče se to uh, většinou v, v ohni, to znamená, tomu říkají peka, mají třeba uh, Právě jako hlině velký hrnec a s poklicí a na tu poklici se vlastně dávají uhlíky. Uh -huh. jo, a v tom se prostě dusí maso uh -huh. nebo zelenina. Uh -huh. Uh -huh. Každopádně ty věci, které jsou tady na stole tak jsou věci, které ty z Albánie dovážíš od místních. A mě by zajímalo, právě, kdy k tobě přišel ten nápad, že z Albánie budeš taky jako dovážet uh -huh. tamnější věci. To vlastně přišlo, to vlastně přišlo společně asi jako s tím penzionem a s tím pozemkem. Jo? Uh -huh. že protože já jsem si říkal, no tak dobrý, tak budu stavět penzion, teďka, že jo, budu ho muset, budu ho, čeho, čeho ho budu financovat, tak jsem si říkal, co kdybych jako vymyslel ještě něco, co by mi jako ten penzion jako zaplatilo, no, tak to bylo trošku jako naivní pohled v té době, eh, protože ta rozjet ten, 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 obchod s těma albánskýma produktama je jako, je, je jako, těžká práce, takže to, že by nám to platil penzion, jako ještě, ještě je daleko, ale ale říkal jsem si, jo, jak se podívám, co je na tom trhu k dispozici. A bavil jsem se i s těma jako, jako albáncema, co oni považují za, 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 jako ty potraviny. A právě tam hned první, co vypadlo, byl vlastně, proto jsem to i zmiňoval jako první, jako horský čaj a olivový olej. Říkali, hele, na to se podívej, to fakt tady máme jako skvělý. No a pak se postupně dneska tohle jako fakt jako zlomek toho, co máme na e-shopu. Máme jako asi 150 produktů teďka už. A začal jsem se prostě ptát a zjišťovat, jakým způsobem sam ty věci vyrábějí. A jako ta, ta, ten důvod je v, většinou v právě v těch přírodních věcech. Jo? To znamená, Albánie má dobrý podnebí, má přírodu, která je extrémně málo znečištěná průmyslem a, a tím pádem se tam prostě daří, daří pěstovat věci, které mají většinou buď to. Certifikovanou biokvalitu, anebo mají biokvalitu, která třeba není úplně certifikovaná, ale jako v podstatě se pěstují ty věci bez, bez chemie a bez toho. No, takže to je to je takový to gro, který nás jako dovedlo k tomu, k tomu dovozu těch věcí, protože některé ty věci mají prostě fakt jako super kvalitu, a, a přitom jsou levnější, než ne na Českém trhu třeba běžný. No. Mm -hmm. A jak Čechům chutná? No, chutná, chutná, tak my, my jsme vlastně první, první, kdo to sem vozí, jo? Takže, takže, trošku prošlapáváme tu cestu, jo? ale, ale olivový olej jako si už našel jako svoje místo, no, olivový olej, čaj si našel svoje místo, máme i kosmetiku albánskou, která, která je hodně zase pro lidi, scit, nebo většinou pro, pro ženy s citlivou pletí, nebo, nebo, jsou naše dominantní zákaznice, si myslím, takže postupně si to nachází ty zákazníky, vracejí se pro to, dávají to ochutnat svým, kamarádům a postupně se to, se to dostává, dostává vlastně na, na nějaké jako příčky, kde ten olivový olej třeba konkrétně opravdu jako začíná být mezi určitýma lidma jako známý. No. Mm -hmm. Tak to je fajn, že zájem O zboží je a zajímá mě taky, jak se ti navazovaly ty kontakty s těmi lidmi, od kterých to vozíš, protože vlastně teď říkal, že ti lidi doporučili ten čaj, tak jestli to teda bylo taky jako poznámost, že ti někdo doporučil někoho, kdo ten olej třeba vyrábí, jak se ti navazovaly ty vztahy? No, jako vztahy se mi navazovaly docela těžce. Jo. Jako nejvíc vlastně práce bylo opravdu se, se, se dostat do, do, do toho povědomí v té albány třeba, jo, protože Albánci obecně vlastně nejsou zrovna moc silní v nějaký jako online komunikaci, takže takže i když třeba já jsem dokázal, uh, moje prvotní naivní představa byla klasicky, no tak si sednu prostě ke Google, ne, a začnu googlit jako albánský názvy, třeba čaje čaje a, a olivového oleje, no. No a ono jsem toho nic moc jako nenašel, že jo. A, a takže to bylo hodně jako právě po známostech a ještě opravdu jako osobní, osobním kontaktem, jo. V podstatě já teda, my i máme jako vlastně v rámci té naší, naší uh, v úvozovkách kultury máme to, že... Všichni všechny výrobce známe osobně. Jo, já, já vím, jak se, jakýkoliv produkt, který máme, tak já vím, kdo ho vyrábí a jak ho vyrábí. Takže to je jako, to jsme stejně chtěli, ale i, i, i vlastně, aby jsme se vůbec tam dostali, tak dost často. Já jsem prostě fakt jako, když jsem byl v Albánii, tak jsem věděl, že tam, tamhle je nějaký výrobce olivového oleje a prostě jsem tam jako přijel a přišel jsem tam dovnitř, že jo, a říkám, tak já jsem prostě vládě, a, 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 slyšel jsem, že tady děláte olivový olej, jo, takhle jsem se třeba seznámil s Brunem, s Brunem Musou, což je jako rodina, která vyrábí olivový olej, to je táta, táta a syn, a, a jako to bylo asi jako takový, jedno z takových největších překvapení, jo, že je za prvý teda, už když jsem přijížděl, jak ta továrna byla, jako, jako bylo vidět, že se o ní někdo stará, No a pak jsem pak tam prostě přišel ke mně takový jako týpek, který zrovna seřizoval nějaký stroje a tak a říká no já tady jako vyrábím ten olivový olej a říkám fajn jako a jestli má třeba nějaké, já nevím právě bio certifikát, takhle teďka o mě odved odvedl takový nástěnce a ty tam byly prostě ceny z té Itálie, že jo, stoky a prostě. Říká, jo, my jsme jako tady máme biocertifikát a tady jsme vyhráli v Itálii prostě desetkrát po sobě cenu prostě olivový olej, tady máme jako Stokia, a jo, a já jsem byl, tyjo, jako, ty jo, jako, no, a říkám, tyjo, a, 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 prodáš nám to do Čeho? jo, jo, tak si jako řekni, kolik toho chceš a, a najednou prostě jsem v Albání, našel olivový olej, který jako opravdu jako to srovnání se světovou špičkou. No. Mm -hmm. Tak teďka to znělo docela lehce, že to šlo, to vyjednávání, ale slyšel jsem tě o tom mluvit jinde, že jako ty vyjednávání se můžou docela táhnout, protože oni jako neradí diskutovat cenu. Tak, Myslím, tak, tak. To no, než jsme začali spolupracovat, tak on už uh, exportoval třeba do Spojených států amerických, takže tam to bylo jednoduchý, tam jsem potkal v uvozovkách jako, uh, někoho, kdo, kdo, je, kdo je zvyklý, no ale jinak samozřejmě Jinak to je mnohem, mnohem těžší v tom, že Albánci fakt jako nepospíchají, takže na první schůzce se nebavíme nikdy jako o ceně, to jsem se musel jako naučit, že vlastně cena cena produktů nebo nějaký obchodní podmínky se řeší vždycky až až posléze, jo? takže ta první schůzka je opravdu o nějakém jako seznámení, o tom, o, o diskuzi o těch produktech, jak to vyrábí a tak, ale, ale jako od po cenách se jako nemluví, no. takže, takže, to jsem se musel naučit. A já jsem od přírody dost jako netrpělivý člověk, takže to pro mě nikdy jako je jako dost jako bolavý. Ale, ale respektuju prostě tu kulturu, no. takže, mm. takže, delší meetingy, aspoň jako dvě hodiny, vždycky kafe, musíme si dát prostě kafe. A prodebatovat to a na dalším mítingu se můžeme bavit o tom, jaký by ty byly podmínky. jako a Kolik, co, za kolik a tak. No. Mm -hmm. Kolik těch kafí tak vypije ten Albánec za den? No docela dost, tak jako 5-6, no. No, záleží na tom, jak, jak jako má moc práce. No. <laughs> no a četl jsem taky na tvojich stránkách, že ty se tam věnuješ nebo chceš věnovat taky rozvoji venkova, právě myslím, že tam, kde stavíš, tak jak tohle se děje? No, uh, my, my máme jako, jako hodně plánů, ale ale třeba jeden z takových jako konkrétních je, je že to, to je taková věc, která, která je teďka jako se teď, teď dokončujeme a mám z toho jako fakt radost my právě na, na, jihu, to není v místě, kde já mám ten pozemek, ale na jihu spolupracujeme s, s místem, který se jmenuje Farma Sotira. Je to vlastně první agroturismus z Falbány v roce 98. Prostě Tony a Nida postavili první prostě restauraci a opravdu je, jako mají, mají všechno, všechno, svoje, mají prostě to a těm jsme třeba teďka zřídili nový webové stránky a jako česká tady brněnský kluck Kluci ze studia, který se jmenuje Nestydor a uh, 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 Mireka David, tak dělali, dělali uh, webové stránky pro albánskou farmu Sotyra. Tak to mi přijde jako jako hezký. No. Mm -hmm. Jeden z těch příkladů, kde neříkám rozvoj toho venkova, ale to, jak. Uh, to, jak bych chtěl, aby ten projekt fungoval. No, jako pr přemostění mezi mezi Čechama a albáncema aby jsme si jako navzájem prostě pomohli. No. Tak mně to vlastně přijde docela jako hezký, když, když nové webové stránky prostě albánského agroturismu uh -huh. dělají kluci z Brna. No. Uh -huh. Oni nám můžou přivízt bioprodukty, my jim zase. Přesně web, tak. Že? Přesně tak. Jo. My se věnujeme, nebo my, my spolupracujeme s lidmi, který uh, mají ten přírodní, řekněme, přístup, nechci říkat nutně bio, protože říkám, ne, všechno je třeba certifikovaný, tak, tak jako to, tak, tak my jako děláme s lidma, který se automaticky věnují tý, tomu zemědělství v té uh, udržitelné variantě. Jo? To znamená, uh, já to vnímám tak, že a je to tak i v praxi, že my když my vlastně těm Albáncům, kteří s námi spolupracují, tak my jim umožňujeme vstup na trh, který je desetkrát větší. Český trh je desetkrát větší než albánský a my máme i jako evropskou variantu toho e-shopu, takže už i tady v tom je určitý, přínos prostě pro ty albánský producenty, protože najednou oni sami pro ně je dost těžký se dostat na ten evropský trh, jo, pro některý. Jo. Takže máme, máme prostě uh, produkty od, od lidí, kteří by se na evropský trh nedostali a my jim vlastně s tím pomůžeme. Jo. A, a oni mají zase možnost prostě investovat víc peněz do, do rozvoje v rámci té svý, svý lokality. Jo. Mm -hmm, mají takovou vstupní bránu. Vlastně. Tak, tak, tak. Ještě vlastně věc, na kterou jsem se nezeptal, je, jsou ceny třeba na tom, venkově, jako albánským, jako třeba za oběd versus město, jak se pohybují ty ceny? No, ten venkov je třeba jako o, třetinu, o třetinu levnější. Já vždycky, já vždycky říkám, hele, neberte nebo berte ceny v jídelním s tím, že ty porce jsou fakt velký. Jo? Zvlášť na těch vesnicích, tam tam je běžný, že máte v jídelním mlízku prostě kilo masa. <laughs> jo, no, takže on to pak vypadá, toto kilo masa stojí třeba jako 300 korun, mm -hmm. ale je to fakt prostě kilo masa. Já vždycky, já te teďka zrovna nedávno, te teďka, když jsem tam byl, tak ten běžný oběd, pro ze kterého se nají dva až tři lidi, tak stojí prostě na tom venkově třeba 300. Mm -hmm. Jo, je to prostě salát, grilovaný maso a hranolky a všeho je prostě taková porce, že se z toho dva lidi určitě najedí. Jako jo. Dva až tři. Dva až tři, tři, jako bych řekl. Prostě půl uh -huh. kila masa, no. tak uh -huh. půl kila grilovaného masa. Já třeba jako nejsem zas tak velký jedlík, takže já jako pro prostě 150 gramů masa jako mě bohatě stačí. No. Takže fakt se z toho najedí, najedí tři Albánci, tak jsou zvyklí na tím uvažovat. Jo. Takže já jako vždycky říkám, hele, Přemýšlejte nad tím, než si objednáte každý sám pro sebe jako to jídlo, tak se fakt zeptejte, kolik toho je, No, protože pak, pak, se dá jako jíst relativně jako, jako, by levně, řeknu. Tak to je hezký tip na závěr. A já ti děkuji, že jsi nám přišel teda popovídat o Albánii a ukázat tady albánský bio, vlastně ne bio produkty. Takže ještě jednou díky. <laughs> díky moc za pozvání. A děkuji i divákům a posluchačům, že jste si nás poslechli a uvidíme se zase příště.